Je neděle 13. listopadu a dnes v noci začneme zasněžovat. Děla už jsou připravena, zasněžovat budeme zhruba 2 dny a potom toho necháme. Jednak proto, že očekáváme oteplení a hlavně proto, že to zasněžování neděláme proto, abychom zahájili sezónu, ale proto, abychom vyzkoušeli veškeré technologie. Ať se to někomu líbí nebo ne, zima začne přeci jenom až zhruba v prosinci a až tehdy se u nás ve ski aréně Karlov začne lyžovat. Abychom mohli spustit 2sedačkovou lanovku na myšáku, musíme samozřejmě předtím provést zátěžovou zkoušku. A právě s tou nám pomohou ty modré připravené kanistry, které budou simulovat zatížení všech sedaček, které tady na myšáku máme. Ski Arena Karlov, celkem 11 km sjezdovek v údolí Karlova pod Pradědem. Když budete přijíždět autem od Malé Morávky, tak jsou to postupně areály Myšák, Kazmarka, Karlovský Express a úplně na konci údolí areál Klobouk s černou sjezdovkou, jedinou černou sjezdovkou široko daleko. Pokud přijedete autem, můžete zaparkovat na kterémkoliv parkovišti a bezplatný skibus, autobus, který jezdí v pravidelných intervalech údolím, vás zaveze na tu či onu sjezdovku, na které zrovna budete chtít lyžovat. A nebo můžete využít druhou možnost a přejíždět pěkně lesními úseky, které jsou udržované, zasněžované a budou také umožňovat po pojíždění mezi jednotlivými sjezdovkami. To vše, opakuji, v rámci jednoho skipasu 11 km sjezdovek v údolí Karlova pod Pradědem, letos za stejnou cenu jako loni, tedy za 500 Kč českých.